Lokalita. Praktická dispozice. Kvalitní zpracování. Bezproblémové parkování. A jako bonus sklep v suterénu budovy. To jsou všechno parametry ideálního rodinného bytu. A právě jeden takový pro vás máme aktuálně v nabídce. Bytová jednotka je součástí novostavby z roku 2016. Nabízí ideální dispozici 4+KK, tedy 3 samostatné ložnice a prostorný obyvací pokoj s moderním kuchyňským koutem. Pro maximální životní komfort jsou v bytě 2 koupelny. Jedna pro děti se vstupem z chodby a jedna pro rodiče se vstupem přímo z jedné z ložnic. Potřebné místo pro relaxaci zajistí dostatečně prostorná terasa, přístupná z obývacího pokoje. Příjemným bonusem je sklep umístěný v suterénu přímo u parkovacího stání. Okolí zajišťuje plnou občanskou vybavenost. Do centra se dostanete pohodlně pražskou integrovanou dopravou, třeba páteřní tramvajovou linkou číslo 9 ze stanice Chmelnice, která je pár minut od domu. Pokud se vám video líbilo, tak se podívejte na inzerát a třeba na 3D prohlídku nemovitosti. A hlavně nám zavolejte a domluvte si konkrétní termín prohlídky. Budu se na vás těšit, mějte se moc hezky.